Tak dobrý den, já bych vás ráda přivítala na dnešní debatě, která se koná v rámci AFILM Teens Festu. Já jsem Tereza Česlerová a spolu s Anežkou Šubrtovou vás dneska provedeme debatou. Dnes máme na programu tři filmy, jsou to filmy Leonard Board, Vítejte ve vašem povědomí a tři filmy. Ráda bych taky přivítala autory a autorky nebo protagonistky těchto filmů, což jsou Alena Straková, Karolína Beranová a Lucie Lindauerová. A teď koukám, že i nakonec pan David Bumbálek. Jo, těší mě. Dobrý den. My jsme totiž dostali zprávu, že se dnešní debaty nezúčastní autoři filmu Klam, Filip Špinka a Štěpán Hartl. A také jsme dostali zprávu, že vy to možná nestihnete, tak jsme rádi, že jste nakonec dorazil. Jo, já nakonec to stíhám takhle po cestě v autě. Ne? To jsme rádi, díky moc. A jak bude dnešní debata probíhat? My se budeme postupně ptát každého autorka či autorky a na závěr debaty máme ještě pár otázek na vás všechny. Byli bychom proto rádi s Anežkou, abyste se nám hned po tom, co vás vyspovídáme, neodpojili a vydrželi s námi až do konce. Diváky, kteří sledují naši streamovanou debatu na Facebooku nebo Instagramu, bych pak ráda poprosila, aby se klidně dotazovali v chatu na Facebooku a Instagramu. Ty otázky se k nám dostanou a my je tady pak přečteme a autoři je zodpoví. Tak tolik k úvodu. Já bych ráda začala, jestli je tady Alena Straková se svým filmem Leonard Board. Aleno, jste tady? Já jdu slyšet. Ano, ano, slyšíme vás. Dobrý den. Jo, dobrý, jsem rozeseká, ale jsou tu. Vím, super. Tak, Aleno, kde se vzal nápad na Leonard Board? Ten nápad je původně mýho kamaráda, který je uveden v titulkách, tak to je v podstatě jeho nápad a jeho úkol. A on to měl čistě jako udělat, ale on nevěděl, on měl z úkolu happening. Prostě něco ve veřejném prostoru. A nevěděl vůbec co. Tak mi prostě napsal 10 večer, že je úplně prostě ztracený. Tak jsme tak vymýšleli a prostě řekl, hele, Leonard Ball, ale u něj nemáme žádnou zeď, tak jsme vzali prostě desku. Takže jo. Úplně hrozně jednoduše to vzniklo pomocí domácího úkolu. A s tou zdí teď děláte, nebo kde ji máte? Ona už není, ale byla ve Varanově u Brna, což je vesnice u Brna. A od tam je právě ten kamarád. A byla na zastávce prostě. A on mi k tomu říkal ten příběh, že tam prostě jako byla nějaká deska informativní. To někdo prokopl, tak tam prostě byly jen ty dvě tyče a bylo to hrozně pázný ta krok. Tak tam prostě dal tu cedulu, kterou jsme jako posprejovali s těmi lidma. A potom tam byla tak měsíc, úplně nevím, ale potom přemaloval, napsal tam board is over, jak tam bylo u Leonard Board, že wall is over, tak napsal board is over a pak ji už oddělal. Protože to má někdo mluvný se starostkou, že tam nemůže být celou dobu myslím. Vy studujete nějaký obor, který se věnuje filmu? Víceméně ano, já studuji motion design, což je spíš animace, ale máme i přímět video v Brně na umělecké škole. Aha. A mě zajímá, jestli vlastně ty děti a ta mládež, co je vidět v tom snímku, jestli byli k té tabuli nějak pozváni, anebo právě si přišli spontánně. Jak to bylo? My jsme právě potřebovali nějaký lidi, ale jakož jsme to natečili všední den, a okolo oběda, tak moc lidí nechodilo. A my jsme byli hrozně smutní, že prostě co tam bude. A pak přišel, nevím, kouzlo a přišel prostě výlet dětí z dětského domova a my, že potřebujeme vás. A on, že jo, jasný, a šli, takže tam všechny ty děti jsou z dětského domova. Ale myslím, že i okolo nějací ti turisti, okolo lidi se jako přidali, ale moc ne. Ale to je velká skupina. To je moje další otázka, jako jaká byla reakce místního obyvatelstva? V začátku byli hrozně jako překvapení, že prostě tam na tom místě se nic rok nedělalo a nejednou tam přijdou malí děcka, který tam začnou něco tvořit. A moc lidí tam nechodilo, ale pak si pamatuju, že tam vždycky jako došla třeba babička nebo jako právě známý z té vesnice a je, to je hezký, co to děláte, tak nás jako chválili. A jakože nebudou nic kreslit, ale že nám to chválili, takže jako bylo to v pohodě. A myslíte si, že chybí ve městech nějaký prostor, kde by se právě takhle mohli potkat
mladí lidé? Právě, jako si myslím, že jo, že jako on to bylo hrozně super. A vlastně si vzpomínám, tak vlastně jsem jako kreslili a sprejovali, což můžou být takový ty legály, kde se sprejuje pod mostem, ale tam prostě se neschází mladí lidi moc. Tam jiná skupina lidí, většinou. A jako bylo by to fajn, jenom zase se bojím, že by se to vrhlo s tím špatným směrem, že by tam nebyly nějaký hezký obrázky, ale spíš nějaký už takový ty posprejovaný hnusný věci, že jo. Takže. V rámci čeho vlastně ten váš kamarád dostal ten úkol uspořádat nějaký happening? On to dostal jako úkol do výtvarky. A jako nechápu, jako, co to je za, jako, no, nějaký super gimbal, tak jsem jako, jako nechápala, kdo může mít takový úkol. A on v podstatě to měl za úkol, jakože aj natočit, nebo jako jeho výsledná tvorba měla být nějaký video, tak řekl, že ať to udělám já, a takže v podstatě výtvarka, což je zvláštní. Takže jste v podstatě dělala cizí domácí úkol. Děkuji se mně, jo. No, ale jsem za to ráda. Kdo všechno vlastně měl možnost Lennon Board vidět, myslím ten film, teď? No, já jsem, on totiž na úkol si vzpomněl týden před odezdáním, takže jsem to dělala všechno narychlo a se střehlo ještě ten večer, takže byl jako docela trash, jako špatný kvalitě a musel být tady 3 minuty, což je pro mě pro video hrozně dlouho. Tak jsem to prostě jako vydala, střihla jsem to kolik 3 hodiny a vydala to. A jako nazdílala jsem to jako na Instagram a ty lidi jako, že je to super a to. A potom jsem říkala, že mně se to tolik nelíbí, jak je nastříhané, tak jsem to přestříhala, upravila a pak najednou přišla možnost to poslat vám. Takže jako tuhle originální verzi, která je na tomhle festivalu soutěži, tak tu viděl jen můj učitel na video a nějak pár mých kamarádů, kterýma jsem se o tom bavila, jako co tam ještě zlepšit. A byla to pro tebe, teda teď jsem ti tykla, pardon, byla to pro vás první filmová zkušenost? Nebo s nějakým natáčením? Jakože takový video jako s někým, víme, mý nejlepší kámošky, tak ano, ale jinak jako jsem natáčela, že jo, ve škole, nebo natáčela jsem úkoly, jako do videa, ale v podstatě tohle byl takový velký naveřený prostoru mezi lidma, tak ano. A co plánujete dál? Máte teď něco roztočeného, nebo máte nějaký nápad, který byste chtěla realizovat? Tak do školy mám nastříhat video z nějaký události a to je pak hrozná. A nechci si to vůbec stříhat, protože to bude strašný. Ale jakože tak tohle dělám, to si přiznávám. Ale a jakože mám náměty na další videa, jenom nemám tolik času, protože teď nám začínají klauzury na škole, takže jako poletní práce. A takže se musím říkat zaměřit na tu animaci, která mi tolik nejde, ale takže jako nemám tolik čas, ale chci a mám prostě deníček, kde si píšu všechny nápady. Takže mám tak už 3. Uh-huh. Aneško, máme nějaké otázky z chatu? Nejsou otázky. Otázky. Fajn, tak já bych ti Aleno pro tuto chvíli poděkovala. Díky moc za tvé odpovědi. A my se přesuneme ke Karolíně Beranové. Jo, není za co. Dobrý den, Karolíno. Dobrý den. Karolína se na festivalu AIM Film Teens Fest představila s filmem Welcome to Your Consciousness. Vítejte ve vašem povědomí. Vědomí. Vědomí. Yeah. Jenom vědomí. Yeah. Jo, tak to se omlouvám. Já jsem narazila na našich festivalových materiálech na právě 2 překlady. Jedno bylo povědomí, pak bylo podvědomí, tak je to jenom vědomí. Je to jenom vědomí, no. Tak to se omlouvám. Dobře, díky moc. Ten váš snímek byl představen v rámci festivalu 4+4 dny v pohybu, jestli se nepletu. Mm-hmm. Mohla byste nám přiblížit, jak vypadala ta jeho prezentace tam? Tak vlastně už od začátku ten projekt byl koncipován tak, že jsem to vytvářela proto, aby byl vystaven v meditační místnosti, která je uměle vytvořená. Takže vlastně 4+4 dny v pohybu se odehrávaly ve Strašnické škole, nové škole, kde vlastně jsou takové staré místnosti. Já jsem konkrétně byla v kabinetu takovým maličkem, takže tam právě byl vytvořen takový stísněný prostor, uměle vytvořený právě pro tu meditaci.
kde jsem následně potom vystavila i to video. Mě by zajímalo, jak vás to celé napadlo. A jak mě napadlo udělat ten projekt? No tak vlastně už nějak dlouhodobě se zajímám o meditaci, takže vlastně každý den sama medituju a vlastně jsem vlastně prostřednictvím knihy Umění ticha, tak jsem přišla na koncept toho, že vlastně meditace je v korporátech zneužívaná právě pro její jako aby právě zaměstnanci praktikovali v té firmě meditaci, aby dokázali vlastně vydržet díle v té pracovní době a zároveň, aby to bylo pro prosperitu té firmy právě protože prostřednictvím té meditace si člověk odpočine a tím pádem dokáže pracovat déle. Takže mě zajímala tato problematika, zároveň nějaké její vykořenění z toho původního rituálu a z toho, že už vlastně ta meditace je zdeformovaná dnešní dobou, což nutně nemusí být špatně, ale vlastně jsem si chtěla hrát s touhle myšlenkou a chtěla jsem to nějak vlastně prostřednictvím média toho videa, tak jsem na to chtěla upozornit. Vnímáte tedy, na to jsem se právě chtěla zeptat, vy jste tak trošku už odpověděla, to zapojení té meditace v korporátech negativně, protože mi tam v tom filmu je ten herec v podstatě, je to trochu, mně to přišlo vtipný, že on se vlastně vůbec nedokáže soustředit tak, jak by se asi během meditace člověk soustředit měl. Jo. No to právě to je právě ono, že původní myšlenka vlastně ještě před třetím korporátem, to přišlo až tak jako během té tvorby toho videa, tak vlastně byla toho, že ten člověk si zapne pouhé meditační video na internetu a který má 5 minut a hnedka si právě myslí, že už mu to pomůže a že tady třeba už mu to vyřeší všechny ty jeho problémy, ale je to praktika jako každá jiná. A co se týče toho negativního věmu, tak jakmile je něco zneužívaný pro prospěch firmy a ne pro prosperitu toho jedince u té meditace, tak to vnímám negativně. Ale co se týče nějaké té právě jako té rozšíření té meditace a její následná digitalizace, tak to vnímám jako asi spíš pozitivně, ale furt si myslím, že je to hodně založený na té spiritualitě a proto je třeba tu meditaci opečovávat a právě ji nějak jako nezneužívat právě pro prosperitu firem a korporátů. Proč byl film anglicky? Proč byl anglicky? Pro mě je ta angličtina asi takové médium, ve kterém rád pracuju. A vlastně i většina meditací si myslím, že je právě na internetu a na YouTube jsou zejména v angličtině tyhle ty 5-minutové, které jsou fakt jako rychlé a většinou se tam opakujou furt ty stejné věty, které jsem právě zařadila i do tohohle videa, takže proto asi angličtina. Roli Jamese by hrál Robert Mikluš. Mm-hmm. Mě by zajímalo, kde jsi se s ním setkala a jak jsi ho oslovila? Tak, poprvé jsem se s ním setkala, když jsem byla shadow kamery na klipu Katarzie, tak tam jsem poprvé se s ním setkala a poté jsem se s ním znovu setkala na jednom FAMU natáčení, kde jsem dělala fotografku a tam vlastně jsem na něj dostala e-mail, abych mu poslala fotky a nějak jsem toho využila trošku a rovnou jsem mu poslala e-mail, jestli by náhodou nechtěl hrát právě v tomhle snímku a byl to, hnedka to byl právě on, no, kdo mě napadl do role Jamesa, že mi přišlo, že to byl přesný herec, který by ho dokázal právě znázornit už i jen vlastně i věkem. Mi tam právě hodně seděl. Co pro vás meditace znamená? Tak pro mě je to hodně jako osobní věc, pro mě je to nějaký, znamená to pro mě nějaké uzemnění, odpočinek, sklidnění, vyčištění a myslím si, že to právě na té digitalizaci není špatný, že se víc rozšířuje, takže si myslím, že čím víc lidí začne aktivně meditaci a mindfulness praktikovat, tak třeba by tady mohlo být i na tom světě líp. Kde ten váš film vznikal? Koukám, že
sedíte teď před platnem. Jo, to je pokojíčko, ale to je jenom takový provizorní. Ale vznikal konkrétně v ateliéru Kolbenka, protože já jsem to právě točila na širokouhlý objektiv, na 14 mm. A scháněla jsem právě širokouhly, jenom právě široké plátno, což právě v ateliéru Kolbenka je. A takže proto to byla jasná volba. A měli jsme i osvětlovače, takže to bylo báječný. Proto vznikly takový ty oranžový světla a tak. Takže tam. Proč zrovna film, co pro vás znamená? Jak jste se k němu dostala? K filmu, tak já jsem hrála divadlo 11 let a jezdili jsme na takové soustředění, kde jsme právě s klukama z FAMU jsme točili různé filmy, tak jsem se do toho dostala asi přes to herectví hlavně a potom nějak mě bavilo hrozně to médium právě toho filmu a toho videa a toho vlastně, jak je to hrozně dostupný už jenom z toho důvodu, že se můžeme vzít mobil a začít točit. A zároveň mě neskutečně baví ta kinematografie a baví mě ta estetika, kterou právě prostřednictvím videa můžeme ukázat. Kolik lidí na filmu spolupracovalo? Tak na každé odvětví jsem měla tak jako trošku jednoho. Já jsem měla režii a kameru, potom jsem měla asistentku kamery, potom jsem měla střihače, osvětlovače, herce jednoho, no vlastně dva, ale nakonec se použil jeden. A potom jsme měli ještě zvukařku a vlastně i hudebnici, která to zhudebnila, udělala tam tu hudbu meditační a to jsou snad všichni, pokud se nevím. No jo, a potom ještě samozřejmě ten voiceover, tak to dělala Natálka Wagnerová. Takže teďka to nespočítám, ale tak 7, 6. Doufám, že se zmíná dobře. Máte už plánu něco tvořit dál? Jo, tak samozřejmě už jsem vytvořila mezi tím další dílo, což je Study of Contemporary Masculinity, což právě znázorňuje nějakou mužskou stereotypizaci a to vlastně, jak svět pohlíží na muže. A tak to už jsem mezi tím vlastně udělala a teďka plánuju vlastně klauzury, jelikož studuju na výtvarné škole, takže plánuju takové klauzury právě opět o absolutním vědomí, takže to si ještě nechám pro sebe, protože nevím, jestli to dokážu zrealizovat, ale chci tou klauzurou právě upozornit na to, abychom si všímali toho, co máme kolem sebe. Vy jste říkala, že jste se věnovala 11 let divadlu a vlastně v tom vašem filmu hrajete, vlastně zvete k té meditaci, jste to vy? Jo, já jsem to já. Jo. Bavilo by vás herectví, třeba filmové? No tak, asi ne takhle konkrétně, jako já si myslím, že tato etapa už je trošku za mnou a právě asi se spíš nacházím před tou kamerou, teda za kamerou, než před tou kamerou. A pokud před kamerou, tak je to právě to performativní hledisko, které mě baví a nad kterým přemýšlím, že bych se k němu mohla uchylovat, ale furt je to ještě pro mě hodně jako, se na to musím zvykat a tohle bylo hodně takový, že jsem to jenom tam chtěla dodat, kdyby to tam sedělo a sedělo, tak jsem tam nechala, ale zatím furt mě baví jako pracovat s nějakým člověkem nebo třeba nějakým objektem právě před tou kamerou. Takže asi to spíš ne, ale no. Jaký byste chtěla mít zaměstnání v budoucnosti? To jo, ježiš. No tak samozřejmě bych hrozně ráda vytvářela to, co dělám teďka. Samozřejmě ono to je jako trošku složitější potom, ale momentálně pracuju právě na různých zakázkách, takže ať už to jsou fotky pro modní designéry nebo videa nebo videoklipy, tak to je asi taková moje brigáda teďka, ale jednou zaměstnání, velmi se to nedá takhle úplně říct jednoduše, no, ačkoliv si to asi všichni naivně myslíme ze začátku.
ale třeba poslední dobou přemýšlím, že bych hrozně si chtěla udělat yoga teacher kurz a třeba ještě bych učila jogu, takže to je takový, že bych chtěla dělat určitě umění, určitě od toho neodcházet, určitě bych chtěla tvořit tak, jak teď, takže vytvářet instalace, propojení s nějakým médiem a potom třeba právě ta yoga. To mě bavilo, no. A to je hodně mimo. Zní to moc hezky. Aneško, máme tam nějakou otázku v chatu. Nikdo nic nepíše. Tak já ti pro tuhle chvíli poděkuju, Karolíno. Děkuju. A já bych teď přišla ke třem filmům. Jejich zástupci jsou tu dnes David Bumbálek a Lucie Lindauerová. Davide, jste tady? Jste tady. Super, tak já bych se vás zeptala, co to je Ambroziáda, protože tři filmy vznikly pod záštitou Ambroziády, tak jestli byste nám mohli přiblížit, o co se jedná. Tak Ambroziáda, to jsou vlastně kurzy pro děti, jsou zaměřeny jak na divadlo, tanec, muzikál, taky film. Je tam třeba ještě mediální komunikace. Nevím, jestli teďka z hlavy, jestli jsem vyjmenoval všechno. Lucka mě když tak může doplnit. A jsou to vlastně týdenní kurzy, na kterých děti v rámci svého ateliéru v tom daném oboru něco vytvoří. Takže my jsme vytvářeli film a vytvářeli jsme ho vlastně společně s dětma. A já jsem dělal takového supervizora, byl jsem tam jako lektor. Jak vás napadla jednotlivá témata filmu? No, to bych možná přenechal tuhle otázku Lucce. Jestli to začne, já když tak můžu doplnit, jak nás to vlastně napadlo. No, tak ono to bylo vlastně úplně náhodou, pomocí improvizací různých a trošku na poslední chvíli, no. Že? Jo, to je pravda. No, my jsme vlastně dlouhou dobu tápali v tom týdnu ze začátku, co vlastně točit. A bylo trošku děsivý to, že jsme tam byli tři filmové ateliéry a ty ostatní dva už točili, už to měli ještě dumali nad tím, co vlastně stvořit. A nakonec vlastně proč vznikly tři filmy, tak to bylo vlastně proto, že bylo spousta nápadů a nám se furt nedařilo najít způsob, jak je skloubit do jednoho celku. Tak jsme si vlastně řekli, proč neudělat tři krátké filmy, tak aby, že tím, že nebudou vlastně na sobě závislí, tak v každém si můžeme dělat, co chceme a vyzkoušet si tak i různý žánry. Pochopila jsem to správně, že ty filmy vlastně vznikají během jednoho týdne? Ano, je to tak. To Lucko, když tak nějak rozveď ty, protože pro mě, když jsem tam byl, tak úplně tohle byla první Ambroziáda. A ty Luci, ty jsi už byla na několikátý, viď? Jo. A vlastně na celý ten týden máme prostě vymyslet jeden ten film nebo nějaký ten projekt, který pak předvedeme na konci vlastně rodičům nebo těm ostatním účastníkům. Máte nějaký vtipný zážitek z natáčení? No, jestli můžu třeba za sebe, tak jo, teď mě napadá, co bylo asi nejvtipnější. No asi nejvíc, za mě jsem se nejvíc bavil, když jsme točili tu lavičku. Asi jo. Jako, bavilo mě všechno natáčet, ale tady to bylo takový nejúsměvnější, že vlastně to byla taková improvizace na daný téma, my jsme to jenom točili a za kamerou jsme se jako vždycky měli co dělat, aby jsme se začali smát, aby jsme jako nepokazili zvuk. Já nevím, co za tebe, Luci? No já jsem měla co dělat, smát, takže asi taky no, ta lavička. Davide, jak jste se teda k Ambroziádě dostal? No, když jste tam byl poprvé. Mě vlastně oslovil kamarád, který tam dělal jedno z hlavních vedoucích, protože jim právě chyběl lektor. A já mám vystudovanou školu v Písku filmovou a věnuju se filmařině. Živím se jako filmař, takže proto mě asi zavolal. Uznal, že bych třeba mohl být vhodný kandidát na lektora. Nevím.
Stalo se nikomu z vás něco podobného na lavičce? Mně ne. Mně taky asi ne. Ale takový to, že se člověk stydí oslovit někoho, kdo se mu líbí, tak to si myslím, že je takový téma, který zažil nebo zažije určitě každý z nás v životě. A tak si myslím, že to téma je asi, jako si myslím, všem blízký. Ne asi třeba konkrétně ta situace je tato jedna, ale to téma. Já mám otázku na Lucku, protože celá ta vaše role v té lavičce, tak se v podstatě jedná o dívku, která nepromluví za celý film a všechno se odehrává tady. Bylo to náročné pro tebe? No, bylo to rozhodně těžší, než hrát jako slovama. A no, bylo to těžké hrát prostě jenom gestem a obličejem. Těžší než normálně, určitě. Ty lidi, co vždy přijdou k té lavičce a naruší tam atmosféru, byl jejich charakter inspirovaný jejími skutečnými charaktery? Trošku asi jo. Asi bych taky řekl, jo. Nebo respektive ty role vždycky byly nějakým způsobem psaný na tělo, nebo ty lidi si to nějak jako dotvořili sami. Takže určitě to vycházelo z nich nějakým způsobem. A o jak velký kolektiv se vlastně jedná tady ten natáčecí a jak funguje to, jak si ty role přerozdělíte? Kdo to určuje? Tak, Luci, přinechám ti slovo. No, tak většinu těch rolí jsme si vybírali sami. Podle toho, jak se nám asi líbily a chtěli jsme je, bych řekla. Vy jste říkali, že ty filmy většinou vznikaly z improvizace, tak já mám ještě otázku k filmu Lavička. Jak to vzniklo, že jste se dostali k tomu, že sedíte na lavičce a je tam taková jako trapná situace? No, tak to byla vlastně taková improvizační hra, s kterou k nám přišel vlastně hlavní lektor. A my jsme si jenom trošku upravili a mě jsme to pak dali do toho filmu, no. No, to byl vlastně kolega Dan Kupsa, který přišel s touhle hrou a děti nějakým způsobem si ji osvojili a řekli si, hej, to je dobrý, tak pojďme to natočit. Lucie, a bavilo by ti být herečkou? Nebo já upřímně teď nevím, jestli třeba už nejsi někde na škole, která se tomu věnuje. No tak chodila jsem pár let do dramaťáku, ale jinak, no herečka bych asi chtěla být, ale teď momentálně jsem na střední na Pajdě, pak bych chtěla možná na výšku na nějakou hereckou. Já mám ještě otázku k tomu druhému filmu. Já jsem teďka zapomněla, jak se jmenuje. Měli jste tam takové děti, které se podobaly charakterům těm dětem v tom filmu? Taky asi nedokážu říct vlastně asi stejná odpověď jako předtím. My jsme vlastně vymysleli situaci a pak jsme si řekli, kdo by to jak mohl zahrát a spíš jsme to tak jako obsadili typově, nebo jak říkala Lucka, kdo co chtěl hrát a kdo se v jaký roli cítil dobře a jinak ty sourozence jsme vlastně obsadili záměrně, protože obě ty děti měly modrý vlasy nabarvený, takže jsme si řekli, jo, tak pojďme z nich udělat bráchu a ségru a vlastně tak nějak ten příběh částečně vznikal tím, že jsme si řekli, že oni dva jsou sourozenci a co se tam jako stane mezi nimi. Davide, bylo to pro vás první takovéhle vedení dětí? Jo, pro mě to bylo první. Taky já jsem byl z toho docela nervózní. Ale zase já jsem dřív jezdil na dětský tábory jako vedoucí, na klasický tábory a tak vlastně z tohle hlediska to pro mě nebylo úplně cizí. Jenom to bylo jiný, že tady jsem najednou s dětma musel tvořit a vlastně bylo takové spojení toho, že jak jsem dřív jezdil na tábory a dělám filmařinu, tak se to skloubilo v jednu.
O čem ten první film přesně byl? No, Luci, o čem byl? No. Tak vlastně já jsem teda, pochopila jsem, nebo mysleli jsme to tak, že vlastně ta dívka se v jejím reálném životě cítí a skrývá ty svoje pocity, které se vlastně pak převedly do toho snu, do takzvané té noční můry, kterou vlastně ona prožívala v tom filmu. Chystáte se na další Ambroziádu? Já určitě. Já uvidím, jak mi to v létě vyjde, ale když jo, tak bych rád jel. A jinak já jsem teďka byl vlastně na podzimní Ambroziádě. Tam vznikl zase taky další film, který je možnost vidět na YouTube Ambroziády. Když si dáte Ambroziáda, se to jmenuje normálně ten kanál, a tam jsou všechny ambroziádní filmy. Takže nejen ten náš, ale i spousta dalších. A hlavně, jestli na nás kouká někdo, kdo to třeba nezná a je v podobném věku jako Lucka, nebo prostě byl zajímal film, tak nebo i divadlo, nebo cokoliv, tak je to teďka taková malá reklama, ale určitě se neváhejte přihlásit. Já jsem to zažil poprvé a byl jsem z toho nadšený. Já jsem tam nikdy jako nebyl jako děcko, ale jako lektor, ale přijde mi to fajn. Co jste tím prvním filmem chtěl divákům předat? Luci, co bys k tomu řekla? Co jsme chtěli předat? No vlastně to jsou vlastně příběhy, nebo i ten první příběh je ten, co se odehrává lidem v normálních životech. A asi jsme chtěli poukázat na to, že to tak prostě i v reálném životě je a že to jakoby jsou příběhy obyčejných lidí a že asi není důvod se něčeho bát a skrývat to. A teďka otázka na Davida. Proč zrovna film, co pro vás znamená, jak jste se k němu dostal? Tak já jsem už na střední škole dělal nějaký videa a odmala jsem si pouštěl VHSky s filmama. Mama z toho šílela, když jsem to schvídával furt dokola. Takže, nevím, ta láska k filmu asi pramení takhle z dětství a vlastně po střední jsem se rozhodl to začít, že jsem studoval obchodní akademii a už na střední jsem něco, něco málo začal točit a byl tam taký videjka amatérský. A po střední jsem se rozhodl v tom studovat a teďka mě to živí, takže měl to nějaký vývoj a teď můžu s radostí říct, že vlastně je to koníček, který přešel v práci, která mě teď živí. Máte už nějaký plán na další film? No, teďka asi nedokážu říct nic konkrétního, já mám jako víc nápadů v hlavě. Chtěl bych točit dokument, ale v tuhle chvíli asi nedokážu o něčem mluvit nějak konkrétně. Nechtěl bych o něčem mluvit, když zatím nevím, jestli se něco rozvine víc. Ale jako určitě do budoucna chci dělat filmy dál a minimálně určitě, až bude další Ambroziáda, tak vznikne další, si myslím, takový autorský dílo. Jak samozřejmě, když točím nějaké zakázky nebo dělám ty komerční věci, tak to do toho jako nepočítám. Vy jste říkal, že se věnujete filmařině a v těch titulcích jste uveden u několika profesí. Myslím, že tam byla kamera, střih, režie. A k čemu se věnujete z toho nejvíce? Tak jenom k tomu, jak jsem tam napsaný víckrát, v podstatě na té Ambroziádě děti přinesou nápady a já jsem do toho přinesl vlastně svou zkušenost. Takže i když jsem tam napsaný víckrát já, tak si nemyslím, že nějak je to jako můj film. To bych chtěl jako víc, že je to vlastně naše kolektivní dílo a ty nápady skvělý pocházejí spíš od těch dětí a já jsem to nějakým způsobem zpracoval. A jinak co nejvíc asi ta režie, protože
nebo určitě ta režie, protože tu jsem právě studoval a tam je nejbližší a všechny ty vlastní úmysložky jsou spíš jako podružný a věnuju si jim jenom, když třeba musím. A když nemusím, tak třeba radši mám střihače, radši mám svého kameramana, když je to nějaký větší projekt a spolupracuji s nimi. Já mám ještě otázku na Lucku. Lucko, a píšete si třeba nějaké náměty na Ambroziádu, které byste tam pak mohli stvárnit s ostatními účastníky? No, tak já si vždycky třeba měsíc před Ambroziádou nějak jako promyslím, co bychom třeba mohli točit, protože tam je vždycky málo času, ale ono z toho většinou stejně vyjde úplně něco jiného, protože tam je víc lidí a víc nápadů, takže já tam třeba nějaký svůj nápad přihodím, ale většinou se to jako smíší dohromady, no. Já mám ještě poslední otázku. Co jste už vytvořil, Davide? Tak co si myslím, že nejvíc stojí za zmínku, je asi dokument, který se jmenuje Musíš umět žít a je to o člověku, který trpí, respektive trpěl, protože on už nežije, trpěl amyotrofickou laterální sklerózou neboli ALS. A to je závažná nemoc, při který člověk postupně ztratí možnost pohybu a stane se v podstatě vězněm ve svém vlastním těle. A ten film je taky, když tak na YouTube, jmenuje se to Musíš umět žít. A tak to je asi taková nejsilnější věc, kterou si myslím, že když si mi ptáte, co jsem natočil, co jsem stvořil, tak je to asi tohle. Děkujeme moc, Aneško. Máme tam nějakou otázku z chatu? Nikdo nic nepíše. Fajn, tak jsme na konci naší debaty a já ještě mám tři otázky na všechny naše účastníky, jestli ještě tu jste s námi a slyšíte mě. Tak první otázka je, co pro vás bylo na vytváření vašeho konkrétního filmu nejtěžší? Která třeba část, jestli střih nebo dáte nápad dohromady, co to bylo? Tak začneme třeba u Davida, který je zrovna zapnutý. Tak pro mě osobně asi bylo nejtěžší dát dohromady nějaký ten základ, ten nápad. Respektive nápadů bylo hodně, ale udělat si tu první kostru, že jakmile máte nějakou tu dělovou linku, už máte vymyšlenou nějakou pointu, tak nebo aspoň za mě to jde pak samo. Pak už prostě víte, co dělat, protože ten nápad, když ho takhle máte, tu kostru, tak už si říká sám, co by tam potřeboval. Tak to bylo asi za mě nejtěžší. A v podstatě jsme to trošku právě očurali tím, že to takhle řeknu, tím, že jsme dělali ty tři filmy, protože pro nás bylo fakt nejtěžší asi skloubit ty nápady, tak aby jsme nemuseli něco vynechat, protože zase jsem nechtěl v rámci toho kolektivu, aby někdo byl zklamaný, že třeba chtěl si vyzkoušet natočit horor a my nakonec točíme komedii a tak. Tak to bylo třeba pro mě nejtěžší. Pro vás, Lucie, co bylo nejtěžší? No, asi námět a prostě vymyšlení celých těch tří filmů, no. Pak už je to hračka. Aleno, a co vy, Aleno Nbord, co pro vás bylo nejtěžší položkou? Pro mě bylo nejtěžší, přemýšlím asi jako jen titulky, nebo protože celý to video mě strašně bavilo a dělala jsem hrozně ráda, takže asi pro mě těžší bylo titulky vybrat font. Karolíno, jestli zde ještě jste, co pro vás bylo nejtěžší? Karolina se asi od... Nevadí. Druhá otázka. Kde čerpáte inspiraci a třeba jaké filmy sledujete? Aleno. Tak inspiraci u všech mých jako videí, které jako nějak tak si tvořím bokem, tak ty beru jako ze svého okolí, logicky, podle mě všichni. A nebo nám učitelé vždycky jednu hodinu, máme hodiny, tak nám vždycky pouští prostě nějaký videa. A od toho si prostě něco beru, takže z hodin ve škole a další otázky. Jo, a to sleduju. No tak teďka moc filmy nesleduji, protože nevím,
nemám na to energii, čas a všechno, ale sleduju všechno, nebo největší inspiraci přemýšlím od koho, nevím asi od koho mám, no. Lucko, co vy sledujete a kde, odkud berete nějaké nápady? No, tak já sleduju asi taky úplně všechny žánry a nápady jsme měli asi jako ze života, prostě inspirace ze života. Davide, co vy, na jaké filmy vy se díváte? Jo, já se snažím koukat hodně často na filmy. Vždycky se snažím sledovat, jestli ten film neměl třeba někde úspěch. Občas kouknu i na hodnocení na ČSFD, ale opravdě to mi, pro mě není směrodatný. Pro mě třeba důležitý, o čem ten film třeba je, nebo kdo ho natočil, jaký ten člověk měl třeba úspěchy. A vždycky mě zajímá, když sleduju ten film, jak třeba ten, jak se tam pracuje s kamerou, jak se tam pracuje třeba se střihovou skladbou a všechny tyhle věci. Plus jsem tam rád kouknu na filmy, které už dobře znám, třeba z dřívějška, z dětství, nevím, třeba může to být filmy od Stevena Spielberga nebo od těch velkých filmařů a třeba sledovat, jak pracovali právě tady s těma věcma, jak pracovali třeba s hercem a jak právě vyprávěli tím obrazem. A je zajímavý, že třeba jsem na ten film koukal jinak předtím, než na něj koukám teď, takže z toho hlediska třeba rád koukám na některé filmy znova a znova a nacházím tam něco nového. Ještě zkusím Karolínu, jestli mě neuslyší. Karolína, jste tady? Asi ne. Nevadí. Tak poslední otázka na vás, na všechny. Co byste poradili vašim vrstevníkům nebo mladým lidem, kteří by chtěli také začít s filmem a třeba čeho se vyvarovat? Aleno, poprosím třeba vás. Tak pokud bych chtěl začít, tak prostě řeknu, ať jde do toho, že jako nic lepšího není, než si najít téma, věc a natočit to. Ať úplně nejjednodušší věc mě pomáhá, když si řeknu jedno slovo nebo jednu věc a na to udělám video. Takže prostě co nejjednodušší a co nejlepší. Prostě ať toto nějak jde. Lucie, co ty bys poradila někomu, kdo by se rád zkusil věnovat filmu? No tak určitě třeba zkusit taky nějaký ty kurzy, aby se o tom dozvěděl víc. A asi taky, aby se toho nebál a aby prostě o tom trošku přemýšlel a začal hlavně od toho námětu a ne prostě mít vymyšlený herce a tak a pak nemít ten začátek vlastně, no. A vy, Davide? Jednoduchý, prostě jít a točit. Ne, já to, když to trošku rozvedu, tak určitě bych doporučil každému, ať kouká mě na filmy, ať se inspiruje a nějak začne. Ono to může být klidně jenom nějaký hloupý videjko na telefon, ne hloupý, nic není hloupý, nějaký jako obyčejný, menší. A když třeba neví, co by točil, tak může třeba zkusit natočit znova nějakou svoji oblíbenou scénu z filmu nějakého, který zná. A třeba s tím vyzkoušet tu střihovou skladbu, jak to vlastně funguje. Ale prostě nějak začít. To je asi základ. A nebát se toho, že natočí něco špatného. To se nebát. Prostě jít a točit a učit se, protože opakováním, jak se říká, opakováním matka moudrosti, nebo prostě cvičení dělá mistra, no. Takže točit, točit, točit. Díky moc za vaše postřehy. Aneško, máme tam nějakou otázku? Nepřibylo něco? Ne. Nemáme. Nemáme. Tak to je za nás všechno. Já bych vám chtěla moc poděkovat, že jste se dneska připojili, že jste odpovídali na naše otázky. Přeju vám, ať se vám daří ve všem, na co sáhnete. Ať máte inspiraci a ať se vám daří a hlavně ať vás to baví, protože je to vidět, že vás to baví. Tak díky moc a přeju vlastně už hezký advent, který začíná zítra. Tak díky. Jo, já taky vám přeju hodně štěstí, hlavně zdraví a také hezký advent.
Děkujeme. Naschledanou. Taky děkujeme. Naschle.